Máme po dalším přípravném zápase, ve kterém jsme porazili divizní Přerov 3-2. Pojď nám, Zdeňku, prosím tě říct, jak jsi ten zápas viděl? Tak já si myslím, že první poločas byl z naší strany celkem slušný, že jsme nastoupili v nějaké sestavě, které bychom se chtěli prezentovat. Myslím, že to bylo i na té hře vidět, že se nějak tak sehráváme postupem času a padly nám tam nějaký góly, takže první poločas dobrý, no skoro jsme dostali ten gól, pak na začátku druhého poločasu, no vlastně bylo to první, 53. Jo, 53. No. No a pak se to prostřelo, tak už to bylo takový, už to bylo z obou stran takový nemastný, neslaný, no. Po tom prostřídání, jak se mění třeba role hráče jako ty, když tam třeba přijde pět mladých kluků, kteří věříme, že budou šikovní, ale přece jenom ještě třeba nemají takové návyky jako vy starší, zkušenější? No a tak hlavně, abych je nějak dirigoval, že jo, a nějak posouval. Ale tak jako fotbal umí hrát, takže není to nic těžkého, hlavně jsme hráli proti divizním superi, takže by se měli tady tím fotbalem oťukávat a říkám, já si jim snažím pomáhat, mluvit na ně a dirigovat si je, takže. Teďka máš v mužstvu jmenovce, jestli se nepletu, Zdeňka Kofroně, který taky hrával v Kroměříži, hrávali jste spolu? Jo, my spolu válčíme další dobu, no. Jsme byli vlastně v Prostějově spolu dlouhou dobu, pak on se otrhnul, šel do Frýdku a jsem stále ještě v Prostějově, pak jsme se potkali vlastně v Kroměříži a zase jsme se potkali tady, no. Takže my spolu válčíme, jezdíme spolu z Prostějova, takže pohoda. Předpokládám, že když nám minule v rozhovoru Zdeněk Kofroně říkal, že si bral 2 týdny na rozmyšlenou po nabídce, kterou dostal, že tě kontaktoval a že jsi mu něco poradil. Jo, určitě. Jsme byli v kontaktu už další dobu, takže snažil jsem se mu to vysvětlit, že mě nebavilo jezdit samotnému, takže. On zmiňoval tu větší dálku, že to je snad jediné, co je jiné oproti tomu, že ostatní asi všechno je v pohodě. Teď hrajete hnedka další přípravný zápas v pátek ve Žďáru. Je to velký rozdíl hrát v pátek a pak další zápas ve středu, anebo hnedka takhle 2 dny po sobě? No a jak se říká, no, jakoby ty 2 dny po zápase bývají takový nejhorší, ty nohy pak jdou hůř jako rozběhat, ale já radši hraju zápasy než trénuju. Ta příprava je letos netradičně dlouhá, kvůli všemu, jak víme, jak to dopadlo. Tak máš třeba sám tu přípravu nějak rozdělenou na nějaké 2 fáze, já nevím, třeba do soustředění a od soustředění? No tak já myslím, že i trenér to tak vidí, že do toho soustředění chtěl nějakým způsobem testovat ty hráče a na soustředění bychom chtěli jakoby kompletní mančov, který vyběhne jakoby na novou sezónu, no, takže asi tak, no. Tam už vás pak budou čekat i náročnější mužstva, jako třeba druholigové Táborsko, takže asi je to fajn mít to takhle postupně dané náročnost těch soupeřů i v té přípravě. Jo, určitě už myslím teďka, co půjdeme ve středu do toho Šamorinu, což je vlastně kvalitní mančov ve druhé slovenské lize. A já si myslím, že tady jako jsme na rozjezd měli spíš ty mančovty z těch nižších soutěží na ten rozjezd a myslím, že to vygraduje jako s dobrýma zápasama v té přípravě. Jsi optimista, co se týká té sezóny, i když jsme, řekněme, v první polovině té přípravy? Jo, člověk by měl být optimista pořád, že jo, takže ať to vypadá, jak to vypadá třeba, takže já si myslím, že kabina jako šlape nějakým způsobem, takže já si myslím, jestli to sedne a do sezóny půjdeme s čistou hlavou a nebude mě to ztratit, si myslím.